Čau lidi, já jsem jako vždy náš Sára. A tohle je Jack, který vždycky spí. Jo, to je pravda. A dnes jsme si pro vás připravili jako vždy, jo. A i kdyby nějaký David Gold, nebo já nevím, nějaký originál, nebo já nevím. A já jsem byl LPSK. Ano? No, tak začneme, Jacku. No tak třeba, je to na tobě, Sáro. Já bych začala. Ty? Je to podle tebe, ale ty souhlasíš? Souhlasím. Tak začneme teď? Nevím, jestli chceš ty. Jo, začneme. Když spí. Jak je tady činit? Ty bordo. Lidi, padně, to je ne. Já tady sáku, já to stojím. Musím na nákupy. Dneska mám volný den, tak si dám jídlo. Děkuju za obnášku. Tedy víš, vezme svolení. Ty mi nerozkazuje život. Jo, rozkazuju. Ne. To je dobrý. Jdi si lehnout radši, Sáro. To je tak dobrý. Chopit to, ochutnejte to. Je to komfort. Jo. Ani nemůžu uvěřit, že to je když to má snědené. Snědené. No, tak co? Kde jsme začali? Kde jsme skončili? U debaty, co to má být. Je to Ninja. Nový originál. Já děkuji za obnášku. Hustý. Tam se někdy schovám a si mě uvidí. Kde je Jack? Kde je Jack? Jacku. Co to je? Nějaká kočka? Ráj. Já se tam jdu podívat. Jacku! No co? Dej se. Já mu nedám, že to si koupil. Děkuju. Ty jsi to okousal. Jdi si lehnout, Sáro. Ty mi nemusíš rozkazovat život. Jo. A ty mi můžeš rozkazovat život. Já to můžu. Tak si jdi lehnout. Mladší brácha, ten musí vždycky trpět. Spíš se, ne? Je. Nuda. Je zase nějaká nová věcička. Je. Prostě nějaký věci. Tohle nevím vůbec.
nějaká věcička. Naseru to. Opět si vás svát na pěkné. Serióta. A do toho tak sakra. Jo. Takhle. Sakry. Když se to můžu udělat. Mám tak absolutně. Tady to je lepší. Co tam takhle pohledáváš? Hodím se. Tak ti věřím, když jsi každý den jenom v posteli. Můžu ti něco oplatit? Co? To má cení. Au, Tom. Dám tě do postele. A teď se musím uklízet. Když to doklízím. Kryš. Ještě to dobrou věc. Už jde. No, uvidíte příště, co se stane. Asi ho já nachytám. Ne, jo, jo, ne, jo, ne, jo, je. Pane bože, radši končíme.